pondělí na rádiu a na Whitney Houston, ale já se chci bavit o jiné hvězdě, herci Eddie Murphym. Představte si, že řekl, že nechce mít vůbec nic společného se svou 11měsíční dcerou Angel Iris. 46letý Eddie se zpěvačkou slavné Spice Girls vydala však na školu MLB. Spasí byl pro Eddieho velký omyl, hlavně proto, že mu neudělala užité prášky, koncerty a tak odělala. Spali jsme spolu stejnou 3krát roboha, chtěl se Eddie novináři, že už bych to ukončila. Udělejte si úplně sami a připravte se i na hadácké zprávy každou 12. Svornou 11. To jsou kvalitnější výherní přístroje. Hosty i roleta. Výherní tajná s výherní až 4 milionů korun. To je nabíjení vysoké míry. To vše v příjemné kostce. Přijďte si pro svůj život a něco navíc. Měsíčně plasmová televize. Díky.